Dneska se podíváme na opatu v další a dost možná už závěrečný ban jsem nemocný, takže sorry za hlas a podobně, ok, ještě, ještě mi je blbě docela. Tohleto video se bude točit docela okolo toho, že víte, kde je opad, takže si nevíte, kde je opad, dost věcí, co tady budu říkat, dost možná vám nebude dávat smysl, takže abych vás tak trošku dostal tady do toho kruhu vědomostí, opad streamer dostal nesčetně banů, posléze ale dostal jeden hodně dlouhý ban, který byl zdá se mi snad na rok, možná déle než rok a rok skoro absolutně nic nedělal, ze začátku se snažil dělat nějaký YouTube videa a podobně, potom už ho přestalo bavit nic nedělat, jelikož neměl peníze na nájem, neměl, no neměl prostě žádné peníze, představte si, že rok nejste v práci, to úplně peněz moc mít nebudete, takže začal streamovat na YouTube a na Trovu, což, hele, já si velmi rád za to vezmu kredit, jelikož v moment, co jsem vydal video ohledně toho, že je opad hlupák, že nestreamuje na YouTube a že by měl streamovat na YouTube, tak přímo ten večer opat zapl stream na YouTube, takže můžete mi to odepírat sebe více, jak chcete, já si za to stejně beru kredit. Potom se Twitch rozhodl, OK, vezmu mu partnerák, takže nemůže být předplatné, a už je v pohodě bomba. Od té doby si streamoval pohoda, pohoda. A tady přichází můj problém s tím opatem. Po roce, co neměl žádný příjem, se dostal k tomu, že ho Twitch znova odbanoval, to znamená, že mohl znova normálně streamovat, mohl normálně chodit do svojí práce. A co ho napadne jako jedna z prvních věcí? Opat streamoval, já ani nevím, necelý půl rok, dejme tomu. A samozřejmě, že ho napadne, že chytrá věc, co udělat. Mě to štve, protože mě se zdá, že typek si prostě necení toho, co má. Borce prostě napadne, mám unban, super, budu streamovat půl roku normálně nebo jak dlouho. A pak boom, přestěhuje se na Maltu, můžu propagovat Gamble, potom ještě v Česku propagoval Keydrop se mi zdá. Mě, mě, nestačí, že vydělávám úplně v pohodě 100 000. Opad je člověk, který čistě může hrát lolko a vydělávat 100 000, může čistě kámo sedět Podívejte se na jeho reakční kanál. Borec tam sedí, žere jídlo, nic neřekne za půl hodiny a to video má kamo 50k views, 100k views. Typek má také privilegium, že má tak extrémně fanatickou fanbase a kamo borec si stejně řekne, ale já chci více key drop, já chci více malta. Teď už k tomu jeho banu, to znamená, že opat dostal ban na vedlejší účet, který má, jelikož jak už jsem zmínil ten gamble, kvůli kterému se přestěhoval na maltu, tak si založil druhý účet. Kdo z vás chce vidět více, podívejte se na tohle video, kde se to řeší. Tak se s provodu Až se ucho utrne. Ten typek to řekl naprosto přesně. On prostě, on limit testuje, co všechno může udělat, než dostane přes prsty, akorát, že nedostal přes prsty, Borec reálně dostal indefinite ban. To znamená, že ona to není perma, že už nikdy, ale to na neurčito. Může to být na týden, na měsíc, na tři dny, na rok, vole. On i předtím měl, zda se ten indefinite a měl to jak dlouho, rok. Pro, proč to testuje? Proč ti lidi se nemůžou spokojit s tím? Typek, rok. Mě to štve, kámo, protože já si přeju, aby opat si prostě č... Uh, já mutuju, kámo, normálně, sry za můj hlas. Já si prostě přeju, aby opat čiloval, byl doma, hrál lolko... Díval se na ty jeho ty nějaké videa, tam s tou jeho fanbase si psal, že uh, XD, XD. A byli v klidu ty vole. Proč prostě se vždycky každý jeden influencer do toho musí tahat gamble? Proč a takovéhle věci keydrop gamble. Každý influencer sebe dřív nebo později má prostě tendenci spadnout do toho spirálovitého sračkofestu mě málo vydělávat 100 000 a chce vydělávat třeba o 200k více. Vidělám o 200k více, ale risku tam nějaké problémy se zákonem, risku nějaký ban nebo něco. Proč? Důvod je další Terms of Service Violation, kde se to stalo na VODčku jasně. T -t -t. Já jsem přišel na to, že to je ten Krabs, protože jsem si říkal, normálně opadnula 04 jeho kanál běží, tak jsem se podíval na ten vedlejší, ten už jakoby úplně neexistuje. Serpen bez opata, klasicky. Nemám ban na českém kanál, je na anglicky, dostal jsem permu a důvod není uveden, důvod je ostatní porušení podmínek, což nechápu, jak dostal jsem ho dneska během streamu a píšu tam, že je to za dnešní stream čas 16.06, což je čas, kdy jsem začal. Myslím, že každou chvíli dostanu ban i na CZ kanál, tak můžete přijít napsat poslední zprávu. Pokud jsem to správně pochopil, viděl jsem nějaké vyjádření Vojty a tak. Takhle, takže pokud mé pochopení je správné, tak opat by neměl dostat ban na hlavní kanál, pokud nebude streamovat. Protože Twitch funguje tak, <těk> že Twitch funguje tak, že v moment, co vy máte jakýkoliv účet na Twitchi, tak je to podepsané pod vaše jméno. Že já prostě všechny moje kanály, co mám na Twitchi, jsou podepsané pod jménem Sivířan. To znamená, že já v moment, co dostanu někde ban, nejenom, že nemůžu streamovat na žádném jiném mém Twitch kanále, jelikož by to bylo obcházení banu, ale zároveň se nemůžu vyskytnout na žádném jiném streamu. Upřímně, já to mám super v tom, že si sundám kuklu more a nikdo nepozná, kdo jsem, chápeš. Ale v moment, co by opat zapl streamného hlavním kanále, tak dostane ban. A to už nebude jenom ban na dobu neurčitou, co předtím, to už bude nejspíše perma, protože tam bude i to obcházení pravidel, i tohleto. Už to se mnou ani nehne, jsem na to zvyklý, to je jako kdyby že vám někdo sedmkrát prošlap na krk, taky vás nebude bolet, když vás pohladí. To je hrozná analogie, kámo, ale on je podle mě už, já nevím, jak je na to zvyklý, nebo já to nechápu. Stále žádná odpověď do Twitcha, ale ještě jsem nedostal na CZ kanál, to je nějaký divný celá tahle situace, co se týče korony, tak dobrý. Mě že nemůžu do Fitka mamba nikam nemůžu. Content creatři potřebují vědět, kdy dost je dost vole. Já bych čekal, že tohle to opak bude vědět, ale v moment, co na rok ztratíš svůj příjem a doslova těsně předtím, než zapínal ten jeho první stream po tom roce, tak doslova neměl peníze na nájem a chtěl se vystěhovat z bytu. Neměl peníze na nájem. A místo toho, aby byl vlečný za to, že jo, teď mám kámo, reálně 100 tisíce, protože kdo kdo nevěří, vole, podívejte se na jeho příjmy z YouTube a pak se podívejte na top donaty, blablabla. Tak místo toho, aby byl vděčný, že mám zpátky svoji práci. Not enough, mě to nestačí. Já chci ještě tady spolupráci kýdrob, ještě tady gamble. Víte, proč je tak štve ten gamble? Mě gamble neštve v moment, a to je to samé s vapama se vším. V moment, co začnete na tom kariéru a nabalíte si fanoušky kteří vás sledují kvůli tomu, kvůli gamblu, kvůli vapu, OK, nemám s tím takový problém. Ale v moment, co děláte content pro náctileté a pak tam sázíte gamble, sázíte tam vapa, pak už problém mám. A jako sorry, opad je druhý největší český streamer, opad je největší lolkový streamer, je extrémně mainstream, si přeju jenom, aby opad si chilloval hrál si lolko, bomba, všichni dříve nebo později spadnou do toho, že vezmou nějaké spolupráce, které stojí fakt za úplnou, vydělají si hezké peníze, ale vždycky to má nějaký důsledek, vždycky v tom je nějaký problém, vždycky se potom stane něco, čeho oni litují, Nejím, že to ti lidi ještě nevidí, vole. Jako, že jste to sledovali, můžete dát like, odběr, komentář. A... <kluzí> Ahoj. Ten typek byl třeba rok bez příjmu, živila ho vole, přítelkyně vole, to jste slyšeli v tom nějakém mém videu, kde jsem byl z holaky z ani nevím jakém, že na něho, ho vole za tři měsíce vyndala míč a pak má šanci na to prostě streamovat lolko, protože lidi ho sledují jenom jak streamuje lolko, on musí riskovat tím, že se ty vole na Maltu, začne gamba streamy, vezme ty vole ten keydrop ještě v Česku, což halo, halo vole, ty pokuty za keydrop v Česku už byly, zeptejte se lidí, co měli keydrop vole 3-4 roky zpátky zjistíte, že protože to propagovali v Česku, tak za to dostali nemalé pokuty. A ještě mele nějaké věc, aby znova dostal ban na ten hlavní kanál. Na vedlejší a kvůli tomu dostane na hlavní. On dělá, mně se zdá, že on prostě dělá všechno jenom proto, aby přišel o zdroj příjmů, vole.